Vítám vás na dnešním pravidelném... Takže ještě vás nevítám. Teď už vás můžu přivítat. Člověk si říká, 30 let to je dospělý člověk. 30 let koncertování, to je řádka let, kterou člověk může jenom s obdivem okomentovat a říct si krásně. A tak já vám přeji, abyste si ten dnešní koncert užili obzvlášť, aby to bylo nejenom příprava pěkná na Vánoce, které nás teď všechny čekají, ale abyste trošku si řekli, tady je kus bernátické historie, které jsme mohli být přítomní a na závěr pořádným potleskem paní učitelce za to také poděkuji. A zpěváků. No a zpěváků taky, ale nevím, paní učitelky, tak to nebude. Kouzlo Vánoc jako loni, kouzlo Vánoc věčně nové,
Exet, což je skvělý. Takže prosím vás, písnička je v originálně latinsky, my to po vás chceme hebrejsky a do toho něco málo taky bude v češtině. To hebrejské slovo jedno, znáte? Gloria, jenom gloria, žádný glogl, a to umíte všichni. Ale gloria jakože sláva, sláva, nemyslete teď na to, tohle, sláva. Včera jsem chtěla, aby jste všichni zpívali všechno a Honza mi do toho vlík, tak už to dělám dneska tak, jak chceš, jo? Tady ta polovina bude zpívat první hlas s Honzou a tady ta polovina se mnou, prosím vás, druhý hlas, který bude pouze o tři tóny níž, my se máme líp, jo? Je na tom jako já, tak úplně dobrý. My vám nejdřív zaspíváme, první hlas můžete zpívat všichni, tady ta polovina, jo? Pak zase druhý hlas, natrénujeme to, uvidíte. Příští rok jste členy sboru. Nevím, kde budeme zkoušet. Yeah.
ty nejznámější koledy a písničky vánoční, než se rozejdeme, aby nám přijelo ty krásné melodie po celý vánoční svátky a třeba ještě i dále. Dej mu štěstí tomu domu, jo?
já po několika letech tradičně už opět. Přátelé, někdo mi říkal, řekni to všechno, ale někdo mi říkal, hlavně nemluv dlouho. Tak teď nevím, co s tím mám dělat. Udělám krátký průřez. Ty mi budeš napovídat. Jsme tady po 30., což není málo. A upřímně, tradice vzniká třeba, když se někde dvakrát za sebou něco zahraje. A když už je tam někdo po třetí nebo nedej Bůh, po pátý je, že to už je tradice jak hrom. Takže po 30. to je fakt dlouhá doba. A ani nevíte, jak si my všichni tady do jednoho od nejmenších až po největší vážíme toho, že o tuhle akci, o tyto koncerty máte tak obrovský zájem, o čem svědčí fakt matřískanej kostel, když to řeknu takhle přesně. Děkujeme. A taky zpívající teď Honza mi napovídá. Hebrejsky ještě, no. Opravdu jsme vám za to moc vděční a děkujeme, je to největší odměna, která může být. To bych chtěla říct za sbor, za paní učitelku, za Honzu, za Láďu, prostě za všechny z nás, pro vás. Několik let, většinu let zpíváme ve Slavčicích, pár let jsme zpívali i v Hrášťanech, některé i další jiné se paní učitelce snažili, že by taky chtěli, ale ono se to v tom předvánočním čase nedá stihnout, protože pro nás jeden takovýhle koncert je už od oběda, zkoušení a tak dále, večer zpívání, celý den. No a pro paní učitelku už je to od ledna schánění nových písniček, aby se to stále obměňovalo. Potom od října, co od října? Už v říjnu to musí mít napsaný v notách, protože spoustu těch písniček někde chytí třeba na rádiu nebo tak. A je s tím spousta práce. Rozmyslet, jak to bude hrát, co kdo bude hrát, jestli budou sola, jestli budou mezihry, jak to bude vypadat, prostě udělat aranžmá té muzice, je opravdu časově náročná záležitost. A potom nahánět všechny ty staré, jako jsem já, nebo mladé, jako jsou tady v první řadě, ať už přes rodiče, přes telefony, přes e-maily, jiné sociální sítě, je to neskutečný časový běh, co paní učitelka vždycky musí dělat, aby nějaký sbor každoročně vznikl. Protože jsme každoročně v jiném složení. Až teda na ty starý pádla, jako třeba Jirka Procházka, ten je tady 30 let. Tyma Kusíčková, ta je tady taky 30 let. Tanka Černá je tady 30 let. Teda tu podivuji paní učitelka, je tady 30 let. A já nejsem tak stará ještě, a to víte, že jsem tady taky 30 let, tady je to jedno. Pavla taky. A to je jedno. A můžu tam říct taky, i když teda nevím na tom náměstí, taky, no ty jsi tam byl a Láďa? Co? Vůbec říkám muzikanti, obecně. Vždycky nějaká kapela byla, samozřejmě. My jsme přemýšleli, co paní učitelko po 30 letech, jako. Každý rok se snažíme něco vymyslet vždycky. Já vám to řeknu, víte, co řekla? Berle. Berle máme, ano, i pár mrzáků přichází s námi. Jo, my jsme taková multifunkční skupina. Zase ano, zase skáme ty hezky děkovaný. Ale každý rok se snažíme vymyslet něco, co třeba, abyste si uvařila dobrý čaj konečně na ty Vánoce, když ten štědrý den je za rohem a tak. Tak letos teda se vymyslelo, hlavně Alča Andělová Lišková, že hrneček 30 let vánočního zpívání při Zeše Bernardice, kde jsou noty, které si s námi budete chtít trénovat někdy, tak už tím jsou strach. Ale 1989 až 2019 na začátku kytara, na konci piano. Kluci, nebojte, budete to mít taky, ty hrnečky. Dokonce těm, kteří všichni tady s námi zpívají, jsme nabídli i ty hrnečky, kdo by chtěl. Takže se jich vyrobilo zatím pár desítek. Kdybyste náhodou někdo ještě toužil, protože my víme, že tady dnes je přítomno i spousta jiných, kteří s námi zpívali dříve či později, v každém případě během těch 30 let. A než ještě tady něco přečtu, tak bych poprosila všechny z vás, kteří jste někdy zpívali, Anička tam, pojďte prosím vás všichni k nám, my vám hlavu neutrhneme, ani vás nebudeme kousat, jenom vám chci říct, že celkem Tohle dítě prej taky loni zpívalo, říká paní učitelka. No tak pojď k nám. Kde jsou ty další? Ano, holky, Janouškovi. Pojďte všichni k nám, kde tady kdy s námi zpíval. Já vám řeknu, že plný počet nás rozhodně nebude, ale všem ostatním můžu říct,
že nás v tom sboru se vystřídalo přes 100 za těch 30 let. Ale těch přes 100 lidí, kteří s vámi zpívali, i pár mužů tady bylo a je stále, tak celkem se naučilo díky paní učitelce přes 200 písniček. Protože strategie je nespívat stále poté, že když si myslíte, že zpíváme některé stále, tak není tomu tak, maximálně po třikrát a pak dochází k výměně. Pokud teda někdo nechce ty Honzovo. On mi tady říká koho. Asi písniček, měna písniček. Nedává pozor, paní učitelko, poznámku. Žádný odměny, nic takovýho. Tak a po škole bude. No, ale aby jsme byli opravdu letos originální nejvíc, tak jsme zase Alenka spunktovala knihu. Ta je jenom pro vás, paní učitelko. A v té knize jsou napsané vzkazy od nás, zpěváků, ať už současných či historických, tak i od lidí jako tady diváků, kteří náhodně sem chodí. To si rektora doma. No. A někteří lidé psali krásné věci, jako co to pro ně znamená, tohle zpívání. A já vám přečtu jenom jednu jedinou kratoučkou básničku. Pro ty z vás, kteří jste neměli šanci se dostat k té informaci, že byste se mohli k této knize vyjádřit, nebo v této knize vyjádřit. Protože opravdu, jako abychom to hlásili do rozhlase, to by paní učitelka věděla, to je špatně. Že? Zvonek zacinká, kytara tiše zní. To začíná vánoční zpívání. Dětské hlasy, klavír, bubínek. Hlavou se valí množství vzpomínek. Co bylo, bude. A co přijde zas? To nastává vánoční čas. Tolik štěstí, lásky, co je kolem, když děti zpívají sborem. A v duši mám teď náhle klid. V takovém světě chtěl bych žít. Děkuji vám za to, paní učitel. Tohle je člověk, který je 9 let každoročním návštěvníkem vašich koncertů. Máte ho tam podepsaného, ale on si nepřeje být veřejně jmenován. Takže až si tohle všechno přečtete, a kdyby vám náhodou někdy bylo trošku smutno, tak se k téhle knížce vždycky vraťte, protože tam zjistíte, že nejenom my jako sbor, který jsme fakt složený z amatérů, který měsíc dopředu, každou sobotu začnou zkoušet, nebo 6 týdnů dopředu. A já jsem si tady dneska z toho dělala srandu z písničky Gloria alias Danielis Profecia, ale ono je to opravdu dost hudebně náročný kousek. A takovýhle kousku paní učitelka na nás vždycky vyškrábne víc a víc. A ono potom během té chvilky se to ve škole během těch sobot naučit se zpívat je opravdu náročný. A tím, že nejsme profesionálové, i spousta chyb se tady objeví, zazní. Omluvte nás za to, ale nicméně vám za tu 30letou trpělivost, za to, že jste založila tak obrovskou nekonečnou tradici, hluboce díky. A celý sbor vám teď poděkuje, předtím se klanil tady publiku a teď on bych chtěla vyzvat celý sbor, aby se poklonil paní učitelce. A bude to dlouhé, protože to bude za těch 30 let. Prosím vás, ukloňte se. A zůstaňte. Nebo třeba k naštvání, ale nedávno zemřel český slavík, který měl desítky slavíků, zlatých slavíků. A kdyby
náhodou někdo vyhlásil kategorii Zlatého Slavíka pro sbormistryni, aranžérku, dirigentku, učitelku, zapisovačku not, naháděčku dětí a lidí, tak by to byla paní, vážená paní, Milada Jiroušková, které tímto náš sbor uděluje Zlatého Slavíka pro sbormistryni. Republice 30 vánočních koncertů, 30 let. Koncertů bylo mnohem víc, protože někdy některý rok i víckrát, většinu teda. Ale první sbormistrně České republiky. Zlatý Slavík, ne co? Takový titul ještě první člověk na světě. Satana, já už toho nechám, já vám poděkuju, popředu vám krásné Vánoce. Nevím, jestli to můžu říct. Ne, nemám to říkat. No jestli jsme se to letos sešli opravdu naposled, nebo ne? Takhle, já vám řeknu jednu informaci. Paní učitelka je jediná paní učitelka. Teď je, no já když přemýšlím, tak opravdu. Když já jsem chodila do školy, tady do Bernardic, tak už tady asi není z toho sboru žádný učitel ani učitelka. Neříkám, který by byli živý, ale který by vůbec ještě v té škole učili. Já se obávám, že už je úplně vyměněno od A do Z. A vy jste poslední z mého útlého mládí, která nejenom, že teda stále učí na základní škole volný to kroužek sborový zpěv. Ano, šest nováčků, prosím, holky, ukončte se. Ale jinak, když teda paní učitelka si taky zaslouží ten svůj klid. A já vás nechci vybírat a říkat vám, že podívejte se na ty lidi, musíte příští rok zase. To nechci jako, jo? Ale na tu stranu vám párka zavoláme, napíšeme. Ale kdyby náhodou ne, přátelé, tak ji pochopte. A nehučte do ní a nepřemlouvejte jí a nechte jí svému osudu a svému rozhodnutí. Nicméně budeme tiše doufat. A s tím sborem, který tady dneska vznikl, my jsme si všichni společně rozpívali Štědrý večer nastal. A během toho si můžete rozmyslet, co potom nám tady celý řeknete. Abych vás tady všichni přivítal a
Za vás, za nás, za všechny poděkoval touto symbolickou kytičkou 30 růží, za krásný 30 předvánočních chvil strávených tady a ten první zadatel na náměstí. A za tu krásnou atmosféru, který my, vy všichni tady přivádíte do pevnosti z Vánoce. Takže mnohokrát děkuji vám všem, paní učitelce, především kluku muzikantům, vám zpěváčkům, kteří jste tady zpívali a zpíváte, a vám, že jste přišli, a nebudu víc se zpěvovat, a kdyby si to paní učitelka rádu chtěla rozmyslet, já bych učinil nabídku, já počkám, jak se vyjádříte, a nabídku, která se neodmítá, uvidíte. Ještě jednou děkuji, předávám symbolicky kytičku. Za prvé bych teda chtěla poděkovat všem mým zlatým zpěváčkům. Toho Slavíka jsem opravdu teda, ale opravdu nečekala. Děkuji jim za to, že jsem 30 let nepoznala stříbrné a zlaté soboty a neděle. Nevím, jestli se to tak jmenuje, asi jo. Ale já jim za to děkuju v dobrém, protože mě ušetřili toho šílenství. A chtěla bych říct, že za to, že ještě teda chodím v Siberii, že mi to občas myslí a že celkem žiju a dožívám a doufám, že dožívat budu ve zdraví. Tak za to vděčím i jim, protože mezi mladými lidmi a dětmi se tak trošku mládne. A jestli chce někdo dlouho zůstat mladý a čilý, a jde učit, prosím vás. Tam získáte takový trénink, že vám nezbyde na nějaký přemýšlení, vnikání, nebo já nevím co čas. A vám bych chtěla moc poděkovat, protože tady vydávám stejné tváře už hodně let, že se na nás přijdete podívat, že se nás přijdete poslechnout, protože pro vás to vlastně děláme. Já bych vám chtěla popřát do dalších let, ne do nového roku, hlavně zdraví, pohodu a abyste přemýšleli o věcech, abyste přemýšleli svou vlastní hlavu a dělali si svůj vlastní názor a ten potom prosazovali. Protože nejhorší je, když se člověk nechá od někoho ovlivnit a udělá něco, co potom nemůže vzít zpátky, ať už je to zlý čin, anebo zlé slovo. Takže hodně zdraví, štěstí, pohody. To je teď takové slovo, jako já nemám moc ráda, ale když se naplní, tak myslím, že je to to slovo pravé. Děkuju vám moc. A s tím, já jsem říkala, že pokud to po mně někdo bude chtít převzít, že budu strašně ráda a ráda pomůžu. Ráda pomůžu, ale neslibuju vám nic a moc vám všem děkuju. Dojali jste mě.
Přátelé, nikdo se k tomu nemá, ale já vám to řeknu, už můžete jít domů, už se tu nic dít nebude. Děkujeme vám, občanské, a všechny vám